Ahoj, vítám vás u nového kvízu. Nezapomeň na like a odběr. Dokážeš rozpoznat české a československé filmy, seriály a pořady? Jo? Tak to si ready. Odpověď. Ordinace a družba v zahradě. Za stínem světlo najde. Četnické humoreské. Chcete být milionář?
Lucie Pustrachulice. Mama. Odmala kopla do míče, bylo to nadějný líče, pak v objevil, co je víče, rázem bylo všechno v píče. 3, 2, 1. Vyše. Hřištní lidé města Pražského. Okresní Přeboj. Já vás chtěl varovat, hvězdy jsou jízdní řád. Pane, vy jste vdova a lidé někteří. Sany. A celky zítra, čím jsem dnes, zvat mě tísněme. Případů majora Zeman. Three,
Zdivočelá země. Počkej, nech to. To je skvělá muzika. Ty, co to je za muziku? To je státní hymna, ty vole. Jo, vlastně, státní hymna. No. 3, 2, 1. Já jenom, že ji nehráli takhle dlouho instrumentálně, tak jsem na ní zapomněl. Samotáža. Jsme na konci. Dokumentářů napiš, kolik jsi měl správných odpovědí a pro podobné kvízy a videa dej odběr a like.